jsou oráči, šárce a ctiradovi, dívčí válce. Ale málo kdo ví, že i naše obec má ve své bohaté historii celou řadu pověstí a bájí. To už se ovšem musíme vrátit do časů dávných bohů, hrdiných náčelníků a králů, do neklidem zmítané země. Co si počneme bez Verunky, naší drahé cvičitelky? Zůstali jsme siroty, naříkali motorajdy při odjezdu velitelky do světa na zkušenou. Kluci se nám vysmívají, že je konec s naší hvězdnou kariérou, že je konec toulkám po kraji, že je konec lačným pohledům a vystavování se. Bez Verunky jsme prý jako bludné ovce. Budeme muset kluky poslouchat, sloužit jim, čepovat jim pivo, starat se o svazarm a rodit děti. Nikdo se nás nezastane, smutnili motorajdy. Tak promluvila Janča, první dívka z Verunčiny družiny. To si nenecháme líbit. Vyhlásíme klukům z motoklubu válku. Nejsme o nic hloupější ani slabší než oni. Vzhůru do boje proti klukům. Volali nadšené motorajdy. Janšo, veď nás, budeš naší novou vůdkyní. Zprávy o chystané válce se rychle rozletěly po celých Hodicích. Motorajdy opustili své muže a kluky, zbalili si svých pár švestek ze svazarmu a putovali na druhou stranu Hodické dědiny, kde si vlastníma rukama na břehu Hodického potoka zabrali tajný hrad Hamr. Pak každý den oblékali kankánové sukně, vojenské overaly, charlestonové šatičky, kovbojské botičky, rajcovní kombiné a další kostýmy potřebné k vystoupení. Pilně cvičte, pobízela je Janča. Musíte být rychlé jako vítr, obratné jako lasičky a vaše pohledy nesmí nikdy minout cíl. A co na to kluci? Nic. Vůbec je to nezrušilo, jen o svoje pivo se starali. Holky nedržkujou, nic po nás nechtějí, na pivo nás pouštějí, no není to ráj, mysleli si kluci. Však zlé tušení měl místopředseda Chanda. Je to vážná věc. Znám je dobře, co si umíní, to provedou a co víc, zdál se mi hrozný sen, kdy nám holky vzali klíče od svazarmu. Přece se jejich výhružek nelekneme. Jsme udatní bojovníci, rozprášíme je za chvilinku. Když nás uvidí, jistě se vrátí zpět. Všichni kluci z motoklubu si byli jistí vítězstvím a ani je nenapadlo na boj se připravovat. Nastal den první bitvy. Bijte se statečně, zvolala Janča. Až zvítězíme, budeme vládnout celému motoklubu. A odvážně se postavila do čela raftu. Dívky zaútočily jako lvice a překvapení kluci se jen zoufale bránili. Mnoho jich bylo zasaženo, zraněno a první bitva skončila jejich hanebnou porážkou. Měli jsme poslechnout rady předsedy a místopředsedy a nebrat boj proti holkám na lehkou váhu. Mudroval lásku rozdávající Oti. Až se znovu s holkami utkáme, dáme jim co proto. Za to vám ručím. Silák Oti byl Janče trnem v oku. V boji si vedl nejstatečněji ze všech kluků a rád se tím chlubil. Otíka se musíme zbavit, prohlásila Janča. Která z vás má nápad, jak ho přelstit? Marký, myslím, že to dokážu. Přihlásila se Marký, nejkrásnější dívka z Hamru, a ihned začala provádět svůj plán. Nechala se spoutat pevnými pouky na Hodické nádrži na Lávce
které Otík často jezdil. Hodila bujnou hřívou, nasadili jí pouta a na krky motorajdy zavěsili píšťalku, aby mohla dát znamení. Opodál postavili láhev piva. Motorajdy se ukryly ve vlnách nádrže. Náhle se objevil Otík. Otíku, zachraň bezmocnou nešťastnou dívku, budu ti na do smrti vděčná, naříkala Martí. Otíku, zachraň mě. Zlé motorajdy mě zde nechali za to, že jsem nechtěla trénovat. Nechci už trénovat ani tančit. Píšťalkou si mám sama přivolat pomoc, ale pouta jsou příliš těsné, na láhev piva nedosáhnu, budu-li trpět žízní. Tak krásná a bezbraná dívka přece nemůže lhát, pomyslel si Otík. Jakmile ji rozvázal pouta, Martí se mu vrhla okolo krku. Nabídla mu omamného nápoje, po kterém Otík okamžitě zeslápl. Pak si ho Martí spoutala a zapískala na píšťalku. Tím přivolala ukryté motorajdy. Otíka naložili Otík tak doplatil na svou důvěřivost. Než se vzpamatoval, motorajdy už dávno směřovali na hrad Hamr. To nevypadá to. Když se Otík začal probírat, ležel ve sklepení na hradě Hamru. Co chceš? Pojď sem, ukaž. Otíkovo zajetí předsedů a místopředsedů velmi rozhněvalo. Do hodiny se všichni dostavte s půl litrama na svazar, bude schůze, vzkázal svým bojovníkům předseda. Nastal čas posledního boje. Začala schůze, bod první. Osvobodíme našeho nejstatečnějšího, lásku rozdávajícího bratra a odrazíme potupné ponížení. Jak motorajdy dostat ven z Hamru? Z jedné strany je obehnaný hlubokým lesem, kterého se obával i statečný Otík. Z druhé strany teče divoký hodický potok. Rokovali kluci. Vylákáme je ven, rozhodl předseda. Jak jen to provést, dumali kluci. Vypustíme jim bazén, nažemneme jim tam hejno krys, ukradneme jim všechny sudy s vínem? Ne, mám lepší nápad, rozhodl místopředseda. Zaútočíme na jejich nejslabší stránku. Na hrázi hudické nádrže se již převlečený místopředseda chystal trendy butičky nejrůznějších barev a střihů. Rozházel je na lávku a přestrojení číhal. Dívky oslněné září botiček vrhly se bezhlavě do přehrabování. V tom se předseda odmaskoval. Jak to dopadlo? Pobili se? Ne. Padli si do náruče a sjednali míč. Motorajdy dále mohou ukazovat svůj talent.
klubovna s velkým zrcadlovým sálem pro náročné tréninky motoraj. Celou stavbu doplní dětský koutek s nejrůznějšími prolézačkami, skluzavkami, skákačkami a trampolínami. A to je celý příběh motorajdí války.